naše kamarádi krkoví. Vy nevíte, Podívej, Bohatka Žirafka Bláža nás tady bude učit zpívat. Slon Pupína malovat a kreslit. A Krabička Buča nás tady bude učit cvičit. Takže se válet opravdu nebudeme. Ty se pořád jenom válet. Budeme cvičit, ty tlusťochu. Zpíváš, ty tlusťochu. No tak. Ach jo, to jsou naši krkoví. Ale nejsou ani krkoví, ani jiní. Prostě na nás se neustále vystrkali slon. Zvíráme krkoví. Tak jim prostě říkáme krkoví. Jsou to oživlí plešáky, ale to jsou všechny děti na celém světě, jsou trochu hasteření.